Takže pojďme se podívat, jak zamíchat obyčejné karty. A v podstatě budeme používat takový styl, který se běžně používá v kasínech, akorát, že kasína jsou mnohem víc striktnější ohledně toho, jak míchat karty a mají různé techniky, jak to dělat. A v podstatě o co se budeme snažit je o to, aby když mícháme karty, tak aby nebyly vidět, hlavně to spodní. Často se to vyřeší tím, že se tam dává právě ta třeba červená karta nebo modrá karta, prostě ta plná karta, která jde na spodek, aby lidi nevěděli, jaký karty jsou ve spodku. Slouží to k tomu, v podstatě, když máte třeba 2 kvéčka nebo 2 trojky a najednou vidíte tu svoji kartu ve spod, tak víte prostě, že už máte jenom jednu kartu, která vám pomůže. Takže je to taková informace, kterou byste neměli mít. Jak se míchají karty? No, vezmeme ty karty také do ruky. A já to teď budu ukazovat jak takový dement, jo? V podstatě, abyste to pořádně viděli. A co se snažíme je zhruba polovinu těch karet přenést do té druhé ruky. Jo? Že já to v podstatě dělám takhle. A teď, jakmile máte zhruba tu polovinu tam, tak si to chytnete stejně jako v té druhé ruce. Takže takhle. Jo? Abyste to potom právě mohli takhle dát dohromady. Takže ještě jednou. Držíte je, já většinou používám takhle 2 prsty, jeden. Na druhou ruku zhruba polovinu. A přetáhnete, jo. Je jasný, že to také nebudete ukazovat, ty karty, ale abyste to viděli. Takže to mám ve 2, zhruba mám 2 podobné, no teď to zrovna nemám, ale 2 podobné hromádky v rukou. A o co se teď budu snažit je nechat je takhle pustit se sami do sebe. No jakmile je mám také v sobě, tak to pomaličku takhle chytím a dám je do sebe. No a teď se zkusíme udělat takovou věc, která se říká most, bridge, kdy my je dáme také slabě do sebe a bohneme je směrem a tady je držíme a co oni udělají, že projdou skrz sebe a vytvoří takový zvláštní efekt. Přesně takhle. Velice rychle se tímhletím způsobem zamíchají, ale taky se jakoby povolí mezi sebou. Takže potom, až je budete znova míchat, jsou nádherně tak jako povolený a můžete je právě rozdávat velice snadno, nejsou taky jakoby přilepený k sobě. Takže tohle je ten styl. No bude to chvíli trvat, než se to naučíte. Jo, takže takhle zase dát k sobě, tady podržet a ze spoda to také pustit. Jo, v podstatě vy se snažíte vytvořit takový most. Takže znova půlka tady. Jo, já většinou dělám tady takhle přímo na tom, aby to právě nebylo vidět. Ty karty, tak já to dělám takhle přímo na plátně. Jo, ale teď jenom abych vám to ukázal. Tak to budu dělat k sobě. A teď držíte tady tady je držíte takhle. Jo, doufám, že to vidíte, no, je to trošku nemotorný. Jo, takhle je držíte. No, to je v podstatě ono, no. Jakmile už to máte také zamíchaný, tak co já dělám, že je jakoby přehodím, takže v podstatě jenom takhle slabě přehodím, abych je rozmixoval, aby nebyly ve stejném pořadí. A potom znova udělám 2. A jsou připravený. Tak takhle se zhruba můžou zamíchat karty.
Každý má různý způsob, jak to udělat. Já jsem si všiml, že takhle je to rychlý a dobrý. Normálně v kasínech byste je museli, čemu se říká wash the deck, jakoby umýt a dát dokupy zase, jo, nebo opačný straně takhle. Ale problém je, že ve spousta případech vy budete hrát na různých povrchách, já už ani česky nevím, povrchách, a je docela těžký je sebrat z normálního stolu, protože občas nebudete mít desku a když je tam takhle rozmixujete, tak ono to dlouho trvá, než je vemete, jo, když ten povrch je hladký. Takže tady ten způsob je jakoby snazší a rychlejší na toto udělat a ty karty jsou připraveny rychlejš. Otázka číslo 13, když držím v ruce Magnum Pokru, co to znamená?